start the party with a bang. Zdravíčko, dobrý lidé. Jsem pan Incognito. A nebo spíš Biohazard Joker, no. Biojoker. Jdeme konečně porazit Gregorova. To je tak hezký slyšet to, ale bohužel hůř se to udělá. To je opravdu krátká, prostě jako krátký instruktážní text, ale... Stop hiding and face me! Musíme to nějak zkousnout a... Gabe? No. I've cornered Gregorov. He's not going down without a fight, but we need to keep him alive. Do you read? Gabe! Bože, ty chyby v tom emulátoru mě štvou. Jak problikávání té, kdybych... kdybych si pouštěl nějakou kazetu starou. A teď je to fakt nejlepší, teď musíme se střelit 4 světla. A vždycky, když jedno se střelíme, tak Gregorov se jde kouknout na to místo, odkud jsme stříleli. A vždycky nás chce sejmout, takže to bude zábava ještě, dobří lidé. Budeme hodně umírat, protože já neumím mířit, takže tak, no. Takže abych měl teď všechny světla na dosah, tak zkusím tohle. Hups. Haha, hups! Tak to bylo rychlejší, než jsem čekal tohleto. Stop hiding and face me! A jo. Gabe? Proč vždycky musí volat, já už jsem to všechno slyšel. To je hrozný, ale tohle je hrozně taková mise. Takový napětí, ne? Musíte sejmout 4 světla a... Jo, ono se nějak dívá sem, ty vole. Nebo ne, se mi to zdá. Musíte sejmout 4 světla a on do vás prostě furt šije. A jakmile do vás začne šít, tak ho těžko ztrácíte, jo, takže... To může klidně trvat, ono by to mělo být správně, tahle mise na 3 minuty, ale mě to může klidně trvat 10 minut, jo, a víc, to jako neříkám. On to neslyšel, nebo co? Tak je hluchej. Ježišmarja, ty vole. Nebašťun, ten to udělal chytře. To udělal chytře, ten Bašťun. Ho, dobrý, fakt. Fakt super. Ho, a teď už asi nikdy nestratíme, dobří lidé. Takže, s bohem a šáteček. Ho. Super, ne, tohle, super. Ježiš! Jak se tam objevil? Sakra, on někdy utíká, někdy jenom chodí. Teď je kde? Aha. Aha, teď už utíká, no, super. Ne, děkuji, nechci headshot od tebe. Ne, děkuji. Ne, žádné autogramy nedávám. S bohem. Ne. Jak říkám, tahle mise je prostě na 3 minuty, jo. Pro nějakýho, no. A jo, pojď ke mně, no, dobrý. Dobrý, jak už jsi zúžil, že jo. Ne, nekoukej se na mě, čau. Ještě jedno světlo. Ježiš. Hej, dobře já. Tak to bychom měli, ale to je jenom první polovina boss fightu. Teď následuje takový to trošku horší, teď si musíme vzít Tejzřík, yes. No a teď musíme se k němu přiblížit zezadu. A jakože on se pohybuje dost nevyspytatelně, to vám musím říct, dobří lidé. Takže nám klidně dá headshot najednou. A já se vždycky... Tadle mise je opravdu taková hrozně napínavá, jo, to já vždycky... No. Já se vždycky bojím, že mě uvidí, a jak mě uvidí, tak se vždycky strašně leknu, když mi dá ten headshot. Ty vole, co děláš, tak jdi někam normálně, ne? Co tu bude jako navěky takhle korčulovat mezi tím? Ježišmarja. To snad ne. Šš, jak prostě šel proti mě, ne? No, dobrý, tak...
Tak to si trošku nevybral, hele, cestu. Běž někudy jinudy. Teď půjde zase proti mně, ne? Tohle je snad, no tak horší bylo sestřelování těch světel, ale tohle je taky dobrý. No, dobrý, super. Jo, klidně, pojď až sem, Tyve, ať mě nevidí, prosím, ať mě nevidí, ať nejde zpátky. Jo, yes, já už začal odcházet, já myslel, že uvidí ten záblesk. Are you there? Are you all right? We're fine. We may lose the deductible on our rental, though. I'm in the park, at the Cossack statue. I've got Gregorov. On the way. Gabe, I know why Gregorov's been acting so strange. Why is that? Miss Lianxin, I'm Vladimir Nedobry of the SVR. I'm afraid you must come with us. But this isn't who you think it is. This isn't Yuri Gregorov. He's an imposter. Yes, we know. Tak vy víte, že to je falešný Gregorov a stejně jste mě nechali, ať si tu s ním poradím, jo. Ježišmarja, ale naštěstí je tato mise za námi, dobří lidé, kdo by to čekal? Nevím, za jak dlouho jsem jí měl, asi tak do 5 minut odhaduju. Pokud se vám líbilo, jak jsem sejmul Gregorova, dávejte lajky, odběry, sdílejte, komentujte. A u další mise, která bude, teď ani nevím jaká, možná ta alžírská věznice, se uvidíme. Čus. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.